Yo, čaute, tam je Kytlava, zdravím u dalšího videa ze hry Counter-Strike Global Offensive a vyšel nový update s názvem Panoramic View, Panorama View, nevím. A jako vypadá to dost stylově, vyhráli se s tím. Akorát nedoporučoval bych to asi slabším počítačům, protože i mě to dává zabrat a to ten můj počítač zvládá i GTA 5, takže jako není to úplně herní, ale nevím. Ale jako můžete si povšimnout, že jako inventář, úplně všechno libový a jako vůbec mi nepadlo AKčko Empress za 170 eček z Spectrum 2 case, vůbec ne. A USPčko, ale to odbočuji. Dál. Takhle vypadá, jakože to, jako vypadá to fakt libově. Jo, já si dáme takhle s bombou Delta a dáme si nenáročný mod, protože to chci ukázat. Jo, ale jako vypadá to fakt superově. Nemůžu si na to stěžovat. A jako můžete vidět, to fakt libový. A jinak chtěl bych říct, že teda chtěl bych se spíš omluvit, že teďka dlouho nebyly streamy ani videa, protože mi tak trošku odešel, ne, jako ne úplně odešel, ale prostě byl ten můj počítač nefunkční, protože já jsem jakoby mě ten počítač dělal to, že by prostě ten, když jsem zapolil jakoukoliv hru nebo něco, tak mi prostě ten počítač to dal do režimu spánku, teda ten monitor, ne počítač. No a já jsem byl nucen vypnout jakoby počítač celý. Takže tak no. Ale pak to byl ještě takový menší problém, teda spíš větší, že prostě když jsem dlouho jakoby nezapl počítač, tak mi prostě ten počítač začal dělat to, že mi začal hučet, ale úplně megálně, když startuje stíhačka. No a to prostě nebylo normální. A nejspíš to bylo ramkama, já jsem to naštěstí dal tátovi, takže ten mi to opravil, takže už to mám video. A jinak ještě další změna. Budu natáčet od dneška přes OBS Studio, protože vrps, já mám Windows 8. No a přes OBS, vrps, mi to nějak nerozjede a ono to má i takový strašně velký videa, jakože prostě velkou kapacitu mají, jo? Oni prostě jakoby natočíte video a ten Fraps má, je schopný za to video dát i 3 GB, jo? Jako, ono to je jakoby svým způsobem docela na hovno, ale to OBSko, ono to jako prostě je lepší. Jo, v mnoha ohledech. Můžu si to nastavit a můžu si to buď streamovat, nebo ono to je strašně zasekaný. Můžu buď streamovat, nebo natáčet a jako to OBSko je fakt jako dobrý. Takže jakoby já jsem spokojený s OBS studiem od teďka, takže prostě budu natáčet přes OBSko, jo? Jedno. Ono to má ještě, koukám, nevychytaný mouchy, to Panoramic View, jo, jako nebudu vám hát, jo, jako prostě přijá se dohody, ono už to tady je od půlnoci asi tenhle Panoramic View, ale jsem si toho všiml, že jakoby je změněný je změněný prostě radar, jo, můžete vidět, počkej, čím asi to, jo, asi na to nejde, jo. Takhle. Vidíte ten radar prostě vlevo, že je prostě takový změněný, jo, proti předtím. A prostě, já jsem si povšiml jenom radaru, takže jsem si řekl, že Panoramic View už je, ale menu bylo furt stejný, takže ta panorama se mi jakoby neupdatela úplně, jo. Takže já jsem musel jít do, ani nevím, kam jsem to šel, prostě na Steamu někam do knihovny nebo tak, a klikl jsem na vlastnosti, jakoby CSGO, jo. A tam kliknu na možnosti spuštění a napíšu tam takovou tu pomlčku. Napíšu tam pomlčku panorama, jo. To jak tam, jakmile tam napíšete, tak
tak vám to tam přidá ten panorama view, jako vám teďka já. A jako, vypadá to fakt hláškově. No, já už to nebudu dále protahovat, doufám, že jste se užili videjko. No, máme možnost, jo, počkej. Máme možnost někoho vyhodit. No, a já to tady nebudu dále protahovat, protože nechci mít úplně dlouhý video, ať to můžu rychle zendovat hned na YouTube. Takže já vám děkuju za sledování, doufám, že dáte like, doufám, že dáte subscribe a budu se na vás těšit u dalšího videa a zatím čau.